Spáry větru. Obloha měla stejný hnědý odstín jako nádvoří přede mnou a mezi nimi se jako stuha táhla tmavá zeleň Nilu a obdělávaný pás kolem něj. Na kůži mi dosud lpěl písečný prach a skřípal mi mezi zuby, ale bouře a zlý vítr Chamsín už byly ty tam. Buď pochválen, poděkovala jsem polohlasem Šuovi, bohovi vzduchu. Paní Nofret, zavolal na mě kněz. Přišli předáci z vesnice. Došlo k vraždě. Odstoupila jsem od sloupu s hlavou háthory a sebrala svou kočku. Poslední hodinu strávila tím, že se čistila a pokoušela se zbavit svou srst písku. Podrbala se mi za ušima a přitom jsem jí hrozně záviděla. Já kromě rituálního omývání neuvidím koupel dřív, než dorazí běžci s vodou. Vítr je zdržel. Kočku jsem zavřela ve svých pokojích. Obličej a ruce jsem si opláchla vodou, zanesenou pískem. Pak jsem se převlékla do suknice, vzala jsem si límec s drahokamy a nasadila si svou rituální masku. Anúpovu hlavu. I když byla zabalená v mnoha a mnoha vrstvách plátna, před bouří ji to neochránilo. Zrnka písku mě dřela do lící, když jsem si upravovala šakalí hlavu tak, abych viděla štěrbinami ve tvářích. A Kolita mi podal symboly mého úřadu první prorokyně Anúpovi. Testlici a berlu s hadí hlavou. Vyšla jsem ze svých pokojů a srdce mi bušilo jako vždycky, když se jdu setkat se svým bohem. My, kněží čistého domu, jsme stáli a hleděli k jihu. Mhouřili jsme oči do zaprášeného vzduchu. I když vítr ustal, obloha zdaleka ještě neměla svou obvyklou fajáncovou motř a vypadala zlověstně. Dotážu se na znamení této události, prohlásila jsem. Kněží odběhli pro kohouta. Zatímco jsme čekali na hřebeni oddělujícím vesnici od tohoto místa, nejvznešenějšího, se nikdo neobjevil. Veď mě, žádala jsem Anúpa. Tváře mi zvlhly potem. Anúpova váha mi dnes připadala zvlášť tíživá. U mých nohou kněz zabil kohouta a čtec znamení začal šeptat písaři, který zapsal výklad na ostrakon. Prorokyně, vyzval mě kněz. Pohlédla jsem do kohoutovy krve. Co jsem viděla? Nil zčervenal, ale to bylo proto, že začínají záplavy. Faraon, kéž jeho jméno slavné po miliony let, žije v horním Egyptě v dobrém zdraví a se šťastným srdcem. Nic neobvyklého. Pak se pramínek krve rozběhl k jihu, směrem k vesnici. Rozdělil se ve dva, které se vydali opačnými směry. Sledovala jsem jejich dráhy, pak... Paneb, který stál vedle mě, se zajíkl. Oba proudy se znovu spojily a vytvořili kalušku. Už jdou, zvolal hlídač. Otroci čistili podlahu. Bylo zažehnuto kadidlo a ozvali se zpěvy na uvítanou tělu Aka zemřelého. Zpívali jsme první z modliteb, prosbu o milost, svědectví, že zemřelý neučinil nic zlého, neoloupil krávu o její mléko, neupřel vdově její důchod, nepřipravil nikoho o život. Byl čistý. Předáky pravé i levé strany doprovázel písař. Dva dělníci nesli tělo na nosítkách. Nakonec jsem sotva rozeznala pomalu se pohybující cestovní křeslo. Věštkyně. Pohltil mě Anúpův rituál. Tělo bylo na svém místě, Ka odpočívala. Když jsem znovu přišla k sobě, bylo o několik hodin později a já jsem byla ve svých pokojích. Napij se vína, paní, řekl Paneb a sundal mi Anúpovu hlavu. Vesničané na tebe čekají. Vyměnila jsem mužský obřední šat za méně oficiální, ličtější oděv kněžky. Mé roucho bylo bílé, paruka měla zlaté konečky a oči obkružovala kajalová linka. Přivítala jsem vesničany jako Anúpova dcera a pozvala jsem je k občerstvení. Když jsme si vyměnili kondolence a požehnání, zeptala jsem se písaře, co je s vodou. My, kdo žijeme v červené zemi západně od Théb, dostáváme jídlo a vodu jako částečnou úhradu za svou službu faraonovi.
kéž žije milion let. Správce právě čekal na posly, když byl zabit, řekl písař. Kdo to udělal? Zeptal jsem se. Co se stalo? Jeden malíř. Máme ho, řekl předák levé strany meči. Že nemá správce rád, to se všeobecně vědělo, dodal Usar, předák pravé strany. Mnohokrát mu vyhrožoval. Jednou ho zmlátil přímo u něj doma. Nebezpečný člověk, pokývil písař. Máme svědkyni té vraždy, pokračoval zase meči. Viděla, jak malíř vystrčil správce z okna. Věštkyně Sanktet, moje sestra tělem i duchem, neřekla nic. Zemřel po tom pádu? Zeptala se jich. Vážně kývli. A kdy se to stalo? Předáci se po sobě podívali. Necelou hodinu předtím, co jsme se vydali sem. Takovým tempem, jakým se mohou nést nosítka, to z vesnice k Anupovu chrámu trvá 2 hodiny. Pěšky necelou hodinu. 1/4 hodiny jízdy. Takže to byly 3 hodiny? Zeptala jsem se. Znovu všichni kývli. Vstala jsem, pobídla je, aby si pochutnali na plodech práce chrámových kuchyní a malovanými chodbami vykročila k místnostem omývačů. Anupův chrám byl uvnitř pohřebního chrámu, který před 100 let postavila mocná žena, jež přijala titul faraona. Na nádvořích se dosud dařilo mirhovým stromům, ale zakladatelce se už přinášelo jen málo obětí. Sám chrám je skutečný div, se širokými rampami a vznosnými sloupy, přitisknutý ke skalám jako drahokam nebezpečně zasazený. Bude tu ještě dlouho poté, co Ramese věčný odejde k Usirovi. Je to krásné sídlo pro mého boha. Vstoupila jsem do spodních komor. Kněží se mi poklonili a rozžili lampy. Už často mě pobavilo, že bůh smrti a konečné očisty si pro splnění svých úkolů žádá nejvíc světla. Písař zaujal své obvyklé místo v rohu a všichni jsme se pomodlili k Anupovi. Započni, o moudrá, prospěvovali kněží a plnili mě silou. Kéž tvé oči jsou ostré jako zrak Merseger, kéž tvé uši slyší zpověďka a kéž rozlišíš popudy srdcí a posoudíš zlo těch, kdo chtějí oklamat Anupa, otvírače cesty. Pozvedla jsem lampu a pohlédla na mrtvého. Správce byl nevysoký, rozložitý muž. Světlá pleť prozrazovala libyjské předky. Holil se jistě dnes a jeho kůže vonila santalovým dřevem. Sušních lalůčků mu visely náušnice ozdobené karneoly a lapisem lazuli, stejně jako jeho náhrdelník. Tvář měl prořezanou, do masa se mu zadřely úštěpky vápence. Dopadl na obličej. Rány byly temné, plné zaschlé krve, jak jsem nadiktovala písaři jako první poznámku. Zrak má zakalený, byla druhá poznámka. Kněží úspornými pohyby smyli muže líčidla, sněli šperky a otevřeli mu oči. Za neustálých modliteb a za pomoci posvěcených vod svlékli zemřelému plátěnou košili se skvrnami potu a kosmetiky a také suknici, kterou si ve smrti potřísnil. Obraťte ho, řekl jsem. Zadek, zadní stranu stehen a chodidla měl pokryté modřinami. Stiskla jsem maso jedním prstem a sledovala jsem kůži. Krev zůstala, kde byla. Poznamenej to také. Přineste mi další lampu. 2 další kněží nade mnou pozvedli světlo. Na zadku mrtvého se křížily bílé vrásky. Už jste pozorovali stuhnutí? Zeptala jsem se. Ne, paní, odpověděla Paneb. Budu na ně dávat pozor. Potom jsem prohlédla ruce a nohy mrtvého, zda na nich má zranění, skvrny nebo nějaké jiné neobvyklé věci. Pomoz mi, Anupe. Další vlažné omytí a vrátila jsem se ke svým hostům. Mečete vyprávěl jakousi historku, kdežto Usar a moje sestra klembali v křeslech. Písař ležel natažený na podlaze a sám vypadal polomrtvý. Požádala jsem ho o víno a sedla si. Vysvětlete, co se stalo, řekla jsem.
Vrať se s námi do vesnice. Vybídla mě má sestra. Víme jen to, co nám řekli. Máte provinilce, mužovu vdovu a svědkyni? Zeptala jsem se. Na jednom místě? Očekávají tě, kývla sestra. Pojď s námi. Vzala jsem svůj rudý plášť výslechů a Núpovu hlavu a přikázala jsem kněžím, ať počkají. Paní, připomněl Paneb, na tělo se už teď slétají mouchy. Já vím, řekla jsem. Vrátím se s pravdou. Uložte mrtvého do mumifikační dílny, abychom nestráceli čas. Musím pracovat rychle, jinak bude zemřelý v příštím životě poškozen. Vesnice je bezútěšné místo, ale nabílené zdi a červené dřevěné dveře skrývají obydlí nejnadanějších a nejžádanějších řemeslníků a dělníků Egypta. Žijí v takovém uzavřeném klínu, nevidí nic než zaprášené skály a nenajdou úlevu ani ve stínu, ani v kráse. Vyrůstala jsem tam. Moje neteře a synovci patří k těm, kdo pracují na hrobce mnohých, o které se říká, že má víc komor a usyrových jam a skladišť a oltářů, než kterákoliv jiná hrobka ve skrytém místě. Faraon, nechtě veleben na věky, se dočkal své třetí slavnosti Set, takže byla zahájena i stavba hrobky pro budoucího Hóra, jeho dvořany a manželky. Tolik projektů sem přivedlo dělníky až z Delty a od třetího kataraktu. Zdi vesnice doslova praskaly ve švech. Dělníci levé strany dostávají domky na východní polovině hlavní ulice. Dělníci pravé strany žijí na západní. Takhle pozdě odpoledne ženy vymetaly od dveří písek. Klevetily, stěžovaly si na spožděné výplaty mest. Byl už druhý den v měsíci a výplaty mají být 28. A handrkovaly se. Popravdě řečeno, vesnice je především místem žen. Muži, mezi nimi i můj otec, jsou pořád pryč, vracejí se jen na 6 dní v měsíci a pak samozřejmě o slavnostech. V ulicích zní smích, hrají si děti a kvetou květiny. Všichni jsou sousedi a všechno je na prodej. Birka dělá to nejloupavější pečivo. Neferhebit tká plátno tak jemné, že jediná datle váží víc než celá délka látky. Umertány pracuje se zlatem a nástrojné většími, než prst vytepává tváře vznešených do třpitivých plíšků. Když jsem procházela kolem, všichni zmlkli. Ta dívka, kterou jsem bývala, pro ně už neexistuje. A ženu nikdy nepoznali. Sanktet, moje sestra, je jejich přítelkyně. Já jsem Anub. Tvář, které se bojí, protože hlásá příchod smrti. Jak jsme postupovali ulicí, kvílení sílilo. U brány okázalého správcova domu jsem sestoupila. Teslici na spocené ruce, pero pravdy, vytepané ze zlata, připnuté na hrudi a jeho obraz vetkaný do látky roucha. Nádvoří sídla, kam by se vešly asi tak 3 běžné dělnické domky, bylo plné truchlících. Otroci seděli v řadách, na sobě modré suknice, na hlavách prach. Ukaž mi, kde vypadl. Vyzvala jsem Mečtyho. Dům byl zmenšeninou východ od hébského sídla. Hlavní budova, honosící se neslíchanými 2 patry, měla krytý vchod se sloupy. Přicházelo se k ní po štěrkové cestě přes zelenající se nádvoří s lotosovým jezírkem. Nyní prázdným. Po obou stranách hlavní budovy se táhla pobočná křídla. Dlouhé jednopatrové domky s vysokými okny a průchozím sloupovým. Z jednoho okna ve druhém patře povlávala barevná látka. Mnoho krve po správci na štěrku nezbylo.
Čistil to tu někdo? Zeptala jsem se. Mečty zavrtěl hlavou. Ničeho jsme se nedotkli. Tvoje sestra říkala, že to budeš chtít vidět, jak to bylo. Nechala jsem ho tam a šla jsem nahoru do správcova pokoje. Dovnitř navál písek a nadělal závěje po cvitky, které spadly z polic. Viděla jsem odtud cestu vedoucí vzhůru od Nilu, kterou střídavě zakrýval a odahloval vlající závěs. U okna stála židle, tak blízko, že okenní římsa se dala použít jako nízká podnožka. Na tácu vedle židle stála mísa sraženého okurkového salátu a kousek okoralého chleba. Přivetě, zavolala jsem přes rameno na písaře. Pak jsem si klekla, očichávala, zkoumala. V přízemí jsem se postavila do dveří. Odtud jsem viděla na schodiště, ale měla jsem výhled i na nádvoří. Anúpe, dej mi svou jasnozřivost. Předáci pro náš účel vybrali vdovinou přádelnu. Posadili mě tam a pak přede mne přivedli viníka a zavázali ho přísahou. Při pohledu na Anúpa padl tváří k zemi. Milost, vzlikal. Suknici měl poskvrněnou barvami, tvář neoholenou. Byl drobný a špatně živený, ale pod kůží jsem viděla svaly. Rerary, řekla věštkyně. Malíř levé strany. Ženatý, otec čtyř dětí. Byl obviněn, že ukradl zlatý list z hrobek vznešených. Neudělal jsem to, vykřikl. Byl zbaven svého místa a vykázán z vesnice. Lži, řekl mi. Samé lži. Co to má společného s dneškem? Zeptala jsem se chladně. Anúp vždycky poslouchá, ale příliš často nevěří. Řekni mi, co se stalo? Rerary se posadil a otřel si nos před loktím. Nezabil jsem ho. Přišel jsem si jen promluvit. Poslal mi vzkaz. Pozval mě. Pohlédla jsem na svou sestru. Její tvář byla neproniknutelná jako maska. Chtěl jsem jen mzdu, kterou mi dlužili, abych mohl odejít, řekl Rerary. Celé měsíce mě odbýval. Tvrdil mi, že peníze jsou už na cestě, ale nikdy nepřišly. Mělo to být dnes. Myslel jsem, že bude v dobré náladě. Vyzval tě, abys ho navštívil a ty jsi to udělal, shrnula jsem. Co se stalo dál? Nic, vykřikl muž. Ani si mě nevšiml. Přišel jsem během bouře, když foukal vítr. Otrokyně mě pustila dovnitř a já jsem šel nahoru do jeho bytu. Po nose mi pod Anúpovou hlavou stekla kapka potu. Čekala jsem. Pozdravil jsem, ale ignoroval mě. Mluvil jsem na něj, ale on se ani neuráčil otočit. Nestál se mu ani za to, aby dal najevo, že o mě ví. Ale já jsem potřeboval, aby mě vyslechl. A pak? Ta otrokyně viděla, jak si do něj strčil, Rerary, řekl Usar. Tvoje výklady jsou ti tady málo platné, přidal se písař. Obrátila jsem se k ním a Anúpovou hlavou a oni zmlkli. Pokračuj. Najednou jsem se rozzuřil. Rozbil jsem se k němu, sáhl jsem mu po ramenou. Chtěl jsem s ním zatřást, přinutit ho, aby mě poslouchal. Malíř se odmlčel. Slyšel jsem zaječení, obrátil jsem se a uviděl jsem za zadními dveřmi stát tu otrokyni. A správce najednou ležel na dvoře. Ani jsem se ho nedotkl. Malíř se podíval do Anúpovy tváře. To určitě ten vítr. Všichni vědí, že nosí šílenství a... Chamsín vytáhl správce z okna. Malíř se podíval na své ruce. Proč bych ho zabíjel? On byl moje jediná šance na to, abych se domohl spravedlnosti. Jedině jeho prostřednictvím jsem mohl podat petici k vezírovi. Padl přede mnou na zem. Milost, neudělal jsem to. Správce vyskočil z okna. Zavrčel Usar, aby nemusel poslouchat to tvoje kňučení. Gestem jsem poslala malíře stranou. Vešla svědkyně, malá otrokyně plíživých kroků. Třásla se, tělo měla potlučené a ošlehané pískem a na sobě nic než korále a rozmazanou oční linku. Nemohlo jí být ještě 12.
Její tělo začalo pučet, ale ještě nerozkvetlo. Co jsi viděla? Zeptala jsem se. Byla jsem na schodišti. Šla jsem posloužit svému pánovi. Řekla a vyhnula se pohledu Anupových obsidiánových očí. Viděla jsem tohle člověka. Ukázala na malíře. Stát u okna. Pokračuj. Viděla jsem, jak ten člověk mého pána vyhodil ven. Asi jsem vykřikla. Pak jsem honem utíkala po schodech dolů najít svou paní. Chránit jí. Pronásledoval tě? Nevím, nedívala jsem se, ale neslyšela jsem nic. Vítr byl ještě hodně silný. Vítr Chamsín je tak silný a hlasitý, že dokáže vyvrátit z kořenů staletou palmu a ohlušit člověka tak, že neslyší ani vlastní výkřik. Na nádvoří jsem uviděla pána. Zavolal jsem svou paní a pak jsem utíkala pro plátno, kterým bych zakryla jeho tělo. Copak? Zeptala jsem se. Vrátila jsem se. Moje paní se vrhla na pánovo tělo a plakala. Šla jsi hledat malíře? Otrokyně zavrtěla hlavou. Odvedla jsem paní od jejich pokojů a přinesla jí občerstvení. A potom jsem stála u pánova těla, než přišel písař. Kdy jsi naposledy viděla pána živého? Dnes ráno. Přinesla jsem mu ústní parfém. Jak vypadal? Zdál se ti zdravý? Ano, pracoval. Podívala se na předáky. Dnes měly přijít peníze na výplaty. Proč bylo během Chamsínu okno otevřené? Nebylo, má paní. Připevnili jsme ke zdi látku, aby ho udržela zavřené. Když ho vystrčil, asi se utrhla. Jak dlouho už jsi otrokyní, děvče? Zeptala jsem se. Od poslední slavnosti Ipet, řekla s pohledem upřeným na své nohy. Necelý rok. Tohle byl dosud tvůj jediný pán? Kývla. Přivedli vdovu. První pohled na ně byl ohromující, protože to byla rozhodně ta nejkrásnější žena, jakou jsem kdy viděla. Když ženy pláčou, většinou jim otečou oči. Téhle je slzy ještě rozzářily. Uklonila se přede mnou. Ve smuteční modři vypadala jako sen. Předáci i písař se div nepřetrhli, aby pro ní něco udělali. Podali polštářek, sklenici vína, přehozna ramena. Upřímnou soustrast, dcero, pozdravili Anup. Poklonila se mi, pak uviděla malíře. Vrahu, zaječela. Všichni tři muži i Sanktet měli co dělat, aby je od něj odtrhli. Zůstal sedět schoulený na podlaze. Z hrudi, tváře i paží mu tekla krev. Ani se nepokusil bránit. Řekni mi, co se stalo, vybídla se mi, když se uklidnila. A ovládej se. Byla v téhle místnosti a předla nitě. Odmítla dopolední i odpolední jídlo, protože ji z větru bolela hlava. Někdy během odpoledne uslyšela výkřik a když otevřela dveře, uviděla otrokyni, jak běží od mrtvého těla jejího manžela. Pak už si mnoho nepamatuji, uzavřela. Byla jsem bez sebe žalem. Ty a tvůj muž jste se brali z lásky? Pokrčila rameny a půvabně se rozplakala. Rozuměli jsme se. Kde jsou vaše děti? Zeptala jsem se jí. Začala si rvát vlasy a padla na kolena. Bohyně nám nepožehnala, řekla a slzí stékaly po tvářích. Bes náš dům nenavštívil. Tvůj manžel nebyl mladý, pokračovala jsem. Byl už předtím ženatý? Kývla. Jeho první žena zemřela dřív, než mu mohla dát syna. Kněží si budou chtít s vdovou promluvit. Je povinností synů a dcer starat se o otcovi pohřební oběti. Pokud děti nejsou, musí manželé najmout kněze, aby tuto povinnost plnil místo nich. Chrám tímto způsobem zdesateronásobil svůj majetek. Druhá možnost byla adoptovat někoho dospělého. Rozhodně to bylo méně nákladné, než si najmout státní variantu potomka. Říkala jsi, že jsi slyšela výkřik. Pak si uviděla otrokyni utíkat. Kolik času uběhlo mezi těmi dvěma událostmi? Pokrčila rameny.
Jen pár okamžiků, ne víc. Myslíš, že to vykřikl tvůj manžel? Zeptala jsem se. Myslíš, že jsi slyšela jeho poslední zvolání? Nemohla jsi, skočila mi do řeči otrokyně. To děvče vědělo, kam mířím. Její paní se na ní zamračila a pak se obrátila ke mně s doširoka otevřenýma, usuzenýma očima. Jsem přesvědčená, že ano. Slyšela jsem poslední slova svého milovaného. Propustila jsem všechny. Moje sestra donesla občerstvení a já jsem sněla Anupovu hlavu. Řekni mi, co víš, vybídla jsem mi. Sanktet je věštkyně. Od dětství znala události dřív, než se staly. Viděla věci, které tu ještě nebyly, ale budou. Vdala se za mladého kresliče, kterému zachránila život, když ho varovala, aby jednoho dne nesledoval stopu ještěrky. Jeho kolega varování nedbal a vstoupil do hrobky tak jako předtím ještěrka. Jen o pár chvil později se strop propadl a toho muže pohřbil pod sebou. Když se ale vzali, neposlouchal už můj švagr tak pozorně. A tak se stal večeří pro miláčka krokodýlího boha Sobeka. Ta vdova lže, řekla. Ten výkřik nemohla slyšet, souhlasila jsem s ní. Ne, Sanktet se natáhla po tenkém krajíčku chleba, obloženého uzenou kachnou a cibulí. Chamsín foukal příliš hlasitě. A kromě toho on byl mrtvý dávno předtím, než vypadl z okna. Napila se vína a nalila i mě. Bylo to dobré, staré, severní víno. Správce žádnými odklady platů netrpěl. Dokonce tu měli i vodu. Jestli ho nezabil ten pád, tak co? Zeptala se Sanktet. Způsob jeho smrti jsem neodhalila. Přišli pro něj bohové v jemu určený čas. Neměl na sobě žádné známky, které by naznačovaly něco jiného. Ale můj instinkt mi říká, že ne. Spiklenci viděli, že je mrtvý, protože vyčistili, co odešlo z jeho těla, i když slabý pach zůstal. Nakrčila nos a odložila chléb. Zabila ho manželka? Slyšela jsi, jak říkala, že je neplodná. Ani jeho první žena nepočala. Myslím, že chyba byla možná v něm, ne v nich. Zabila ho, protože chce být matkou? Ne, zabila ho, protože nebyl otcem. Neměl žádné potomky a byl bohatý. Viděla jsem v Sanktetině tváři, že pochopila. Třeba chtěl adoptovat syna, napadlo mě. Když muž zemře, třetina jeho majetku zůstane manželce a zbytek připadne dětem, citovala jsem. Dědické zákony se člověk v Anupově domě naučí dokonale. Ale když neměl děti, navázala sestra. Dostane manželka všechno. Je mladá, mohla by se snadno znovu vdát. Vzala jsem si plátek kachny. Jak se do toho zapletl ten malíř? Zeptala se. Je to smutný příběh. Dělníci říkají, že když byl vykázán z hrobky mnohých, kde maloval, převrhl nádobu s barvou a dva pramínky, které z ní vytekly, utvořily kruh a pak se znovu spojily. A barva vůbec nechce pustit. Říká se, že je to znamení jeho neviny. Vlasy na neoholené hlavě mi vstaly. To obvinění bylo falešné? Byl obviněn, ale pravděpodobnější je, že malíř odmítl Userovi dopřát, aby se potěšil s jeho ženou, řekla. To neříkám jako věštkyně, to jsou klepy. Co uděláš? Před očima jsem jasně viděla obraz dvou pramínků krve, které se znovu spojily. Promluvím si s tou otrokyní, řekla jsem. Vdova už svou vinu přiznala, i když si to neuvědomuje. V tom větru nemohla slyšet nic. Jestli otevřela dveře, bylo to proto, že manželovu smrt čekala. A co víc, dodala jsem, na noze té židle jsou zvláštní stopy. Jaké? Najdi plášť, kterým ta otrokyně údajně přikryla tělo. Řekla bych, že neexistuje, ale kus pořádného provazu ano. Moje sestra dobře zná zákruty mého mozku. Myslíš, že jim přivázali tu židli, aby se překotila a vyklopila správce z okna? Chvilku žvíkala. Ale jak by věděli, kdy to udělat? To je jednoduché.
Kdyby nebylo slyšet její výkřik, mohla se běhnout po schodech nebo něco hodit. A Noopovi nezáleží na malicherných úskocích. Jeho starost je, kdo toho muže zabil. Takže ať říká ten malíř, co chce, a ať měl jakékoliv úmysly. Člověk může umřít jen jednou. Správce byl mrtvý, takže Rerary je nevinný. Kývla jsem. Sestra vstala a uhladila si plátěné šaty. Promluv s tou otrokyní. Ví víc, než říká. Odmlčela se. Její způsoby jsou mnohem lepší, než odpovídá jejímu postavení. A jak se pohybuje? Jako had. Podívala se na mě a citovala. Mezi malými otrokyněmi lze najít moudrost. Had. Ano, pohybuje se tak. Vlnivě. Vstala jsem a Anoopa jsem nechala na židli. Půjdu se projít do zahrady. Pošle je za mnou. Bouře lámala větve a rvala květy. A na všem byla matná vrstva prachu. Anoopa, modlila jsem se. Pomoz své služebnici být spravedlivá a milosrdná. Když se dívka přiblížila, obrátila jsem se. Byla dosud nahá a večer už začínal být chladný. Co se mohlo stát, že se vzdělaná a dobře vychovaná mladá žena ocitne mezi otroky libejského správce? Zeptala jsem se s pohledem na vyvrácenou sykomoru. Jsi mladá a nedávno tě potkali zlé časy. Soudím, že tvůj otec musel spáchat nějaký zločin a otroctví je trestem pro jeho dítě. Slyšela jsem, jak tichounce sykla. Řekni mi. Otočila jsem se a podívala se na ni. Byl popraven? Za co? Zrada? Velezrada? Samé lži, vykřikla. Byl nevinný. Jako první prorokyně Anoopova slyším taková slova stejně často jako křik sokola. Znám všechny nuance. Ta dívka byla přesvědčená, že mluví pravdu. Při mátě. Její otec byl pravděpodobně další obětí intrik a stihomamu. Stejně jako malíř Rerary. A tvá matka? Také ji popravili, zašeptala. Bratři a sestry? Všechny nás dali do opatrování chrámu, řekla. Ale kněz jsem... polkla. Učinil ze mě ženu a pak mě nemohl potřebovat. Tak mě prodal. V té chvíli jsem si přála, abych měla masku. Když slyším o chrámových prohřešcích, zuřím. Nedokážu se ovládnout. Dívka se přikrčila pod mým zlým pohledem, ačkoliv nebyl určený. Prodal tě, abys nemohla svědčit o jeho zločinech, prohlásila jsem. Podívala se k západu slunce v té poslední chvíli, než se Kemet ponoří do tmy. A viděla jsem v jejich očích slzy. Záměrně jsem vydechla sebe a vdechla Anoopa. Musím být neúprosná. Musím se dozvědět pravdu. Malířovi děti prodají, řekla jsem jí. Ne, zašeptala a chytila mě za paži. Jsou nevinné. Trestat... Ty jsi svědek, řekla jsem a odtáhla jsem se. Tvoje slova jsou to jediné, co ho odsuzuje. Jeho žena je těhotná, pokračovala. Nechají ji porodit, než ji uškrtí, odpověděla jsem. Bohové nejsou nemilosrdní. A dítě? Zeptala se zdrcená dívka. Bude patřit chrámu, aby ho vychovali, jak uznají za vhodné. Ach, matko Eseto, zašeptala a padla na kolena. A co zákon? Zákon? Když byl vzat život, nařizuje zákon popravu, řekla jsem. Ale během Chamsínu. Myslela jsem. Řekli mi, že... Stuhla, když si uvědomila, co právě vyslovila. Co jsi smyslela? Že zločiny spáchané zvášně během Chamsínu se promíjejí. Že se považují za šílenství, které přinesly démoni písku a skázy. Očima mě zapřísahala, ale já jsem potřebovala znát pravdu. Byla taková tradice, řekla jsem. Promíjet těm, kdo podobné činy spáchali. Ale tvůj malíř měl v úmyslu stáhnout na tvého pána ruku. Rerary,
Zamýšlel donutit správce, aby se podřídil jeho vůli. Zamýšlel. To nebyl čin z vášně. Jaká může být větší vášeň, než chránit svou rodinu? Co člověku žene v břiše víc než touha postarat se o své děti? Plakala, ať pro ty děti, nebo pro své vlastní dětství. Nemůže za to být potrestaný. Dělal jen to, co mohl, vzlikala. To je příliš kruté. Dotkla jsem se jejího ramene a cítila pod kůží kosti, vředy na dosud nezahojené kůži. Stišila jsem hlas do šepotu a klekla jsem si před ní. Tvůj pán byl už mrtvý, veď? Škytla a podívala se na mě skrze prsty. Jak tvůj pán doopravdy zemřel? Zeptala jsem se. Měla jsi radost? Při řeči jsem jí tiskla rameno. Udělal ti tohle on? To nemůžu říct, zašeptala. Mou věrnost zlomí jenom smrt. Jestli tu zůstaneš, tak ti smrt přinese tvoje paní. Podívala se jinam. Aspoň uvidím otce mnohem dřív. Neznala jsem se zlostí. Zvedla jsem se. Jak si přeješ? Služ své paní a říkej si o mučednictví. Zapomeň na ty děti, vydané na milost zkaženým kněžím a bezohledným majitelům. Žij si pro sebe. Už když jsem odcházela, volala jsem po svém cestovním křesle, plášti a Anúpovi. Seděla jsem sama v domě mumifikace, když ovšem nepočítám tucet mrtvol, jejich tělesné šťávy pomalu proudily do liber na tronu, které na ně denně nakládáme. Proti mě ležel správce na nízkém šikmém stole, nahý a omytý. Čekal. Spočin v míru, zašeptala jsem jeho ka a dal jsem čertala na svůj ostrakon. Co je to za znamení? Ptala jsem se znovu Anúpa. Stejně, jako jsem se tázala celou zpáteční cestu z vesnice a celou tu noc, kterou jsem tu proseděla. Kreslila křivky, jimiž ráno tekla krev. Křivky, jimiž prý proudila malířova barva. Ty dvě zbíhající se čáry jsem nakreslila tolikrát a rybníčků vybarvila takovou spoustu, že na to padlo neuvěřitelné množství inkoustu. Znovu jsem načrtla obě čáry, jak se zbíhají a tvoří nepravidelný ovál. Odložila jsem úštěpek kamene a došla k mrtvole. Nebránil ses, řekla jsem jehoka, když jsem tělo obcházela. Byl jsi mrtvý dřív, než jsi vypadl. Zemřel jsi v sedě. Byl v těch okůrkách jed? Nebo ve víně? Neměl jsi žádné příznaky. Nikdo tě nebodl, nic tě nekouslo tak, aby to oteklo. Neuškrtili tě. Nerval se s útočníkem. Mluv se mnou, prohlásila jsem. Potřebuji, abys mi řekl, co se stalo, než tě postihne rozklad. Mrtvola neřekla nic. Za všechny ty roky, co s nimi mluvím, neodpověděla žádná. Povzdechla jsem si a zamnula si zátylek. Jak dlouhý to byl den. Venku v poušti jsem slyšela osamělý hlas šakala. Obrátila jsem se ke své prázdné židli a k ostrakonu před ní. Div jsem nevykřikla. Takhle vzhůru nohama tvořily obě cáry jasný obrys. Vajet, kobří bohyně, Uraeus, ochránkyně vznešených. Kobra, která nezanechává žádné výrazné stopy. Kobra, která je cítit jako okurky zahřáté sluncem. Kobra, která zabíjí tiše a klidně. Povolala jsem Jedeta a rozsvítila všechny lampy. Kousnutí tam bylo, ukryté v záhybu kůže, dva ostré zuby pronikly přímo
do největšího krevního kanálu v těle. A na stehně druhé. Dej mi mé balzamovací roucho, přikázala jsem. A za svítání přinesete Anúpovi dvojnásobnou oběť jako díku vzdání. Oblékla jsem si plátěný šat, který bude pohřben spolu se správcem, protože na něm bude jeho tělesná hmota. Kněží prospěvovali a já jsem zlomila mrtvole nos, abych vyněla odpad z jeho hlavy. Už jsem ho většinou vybrala a můj prořezávač si brousil obsidiánovou čepel, když mě přerušil akolita. Padl na tvář a prosil za odpuštění. Obřady se nepřerušují. Nějaká dívka volal. Krvácí a prosí. Strhal jsem si plátěný plášť a pokrývky na nohy, roušku z tváře i suknici. A lžíci s dlouhou rukojetí jsem podala nekta Nabovi. Jen ve spodním oděvu jsem běžela ke dveřím a pak do hlavní haly. Otrokyně se opírala o zeď a lapala po dechu. Obrátila se ke mně, tvář měla popelavou a její oči už zahlédly bránu bohů. Ne, modlila jsem se k Anúpovi. Tohle dítě ne. Ještě roky ne. Lékaře, křikla jsem. Už tknutí kobrou. Hruď měla zavázanou, ale krev prosákla. Rozřízla jsem kousnutí, řekla a pak se zasmála. Bojím se, že je pozdě. Stejný had? Ptala jsem se a podepřela se mi. Kývla. Dala mi čas přijít sem a říct ti to. Slyšela jsem venku koňské ržání. Jak zemřel tvůj pán? Já vyrážela ze sebe. Moje paní mě koupila. Dívka se zajíkla, když jsem sněla plátno na její hrudi a nahradila ho novým. Umím očarovat hady. Chtěla, abys jejího muže zabila pomocí kobry? Zeptala jsem se. Je jet ještě uvnitř. Položila jsem jí ruku na hruď. Nebylo, jak ránu zaškrtit. Snažila jsem se ho vysát, ale... Vzhledem k tomu, kde byla uštknutá, musela by mít kočičí hlavu Bectety, aby se k ráně dostala. Musím ti to říct, vydechovala. Dnes ráno paní mluvila s pánem. Já jsem se přikradla za něj a přiměla hada zaútočit. Tvůj pán seděl? Kývla. Kněží jí vymyli ránu vínem. Křičela zoufale, ale byla jistá šance, že přežije. Když zase popadla dech, vyprávěla, že ona a její paní okamžitě upravili správcovo tělo do potřebné polohy a uštkli ho podruhé. Moje paní si chtěla být jistá, řekla a pohled se jí rozostřoval. Proč zrovna teď? Zeptala jsem se. Vezír lapala po dechu. Pán s paní se pohádali. Chtěl adoptovat syna a vezír sem vezl dokumenty. A malíř? Poslala mu vzkaz. Nikdo by nepochyboval o jeho vině, protože každý věděl o nepřátelství mezi... Dívka se zhluboka nadechla a po tváři se jí rozlil úsměv. Nebolí to. Je to, jako když člověk usíná. Bude zachráněný, veď? Malíř, řekla jsem. Obětovala život za jeho rodinu a byla to moje vina. Bude zachráněný. Kývla a snažila se udržet oči otevřené. Moje jméno zamumlala. Abych nebyla v příštím životě ztracená. Odhrnula jsem jí vlasy z tváře. Řekni mi to, dítě. Nofret odpověděla a vzdychla. Její tělo bylo dosud teplé, když mi ho kněží vzali z náruče. Re už se vydal na svou denní pouť, ale já jsem hledala noční čern a Anúpových síní. Doplazila jsem se po obsidiánové podlaze k jeho nohám. Řekla jsem ona slova za ni. Za Nofret. Slova, která za život říct nemohla. Jsem čista. Jsem čista. Jsem čista. Tato slova já sama nebudu moci říct, protože jsem lhala. Zákon Chamsínu byl neporušitelný. Byla to tradice založená Amonhotepem I., patronem vesnice. Ani ona, ani malíř, oba cizinci to nemohli vědět.
Zločiny spáchané během Chamsínu byly promíjeny. Ano, pravidlo bylo zneužíváno, ale přesto se dodržovalo. Malíř nikdy nebyl v nebezpečí smrti. Oklamala jsem mi. Nofret, dívku, která nesla moje jméno. Když jsem vyšla z chrámu, byl už jasný den. Vstoupila jsem do svých pokojů a tam byla ta dívka. Moje kočka jí očichávala nohy. Ona dýchá? Zeptala jsem se ohromeně lékaře, který o ní pečoval. Jed byl slabý, jestli, jak se říkala, to bylo už třetí ušknutí toho dne. Myslím, že bude žít. Máme informovat její paní? Zeptal se. Zavrtěla jsem hlavou. Ne, její spolupachatelka Nofret zemřela. Víc nepotřebuje vědět. A pak vdovu popravte za úmyslnou vraždu. A co to děvče? Kočka se mi prosmekla kolem kotníků. Až se probudí, může se vybrat své vlastní jméno. A svůj vlastní život. Suzanne Franková. Heremhebovou smrtí v roce 1295 před naším letopočtem skončila 18. dynastie. Heremheb jako svého dědice adoptoval svého vezíra. Stejně jako Heremheb to byl bývalý voják a přijal jméno Menpeteir. Na trůn však nastoupil jako Rámez I. Byl to první král 19. dynastie, známé také jako Ramzesovské období, protože většina jejich králů se jmenovala Ramese. Nejslavnější byl Rámese II., jehož vláda trvala 66 let od roku 1279 do roku 1213 před naším letopočtem a tato doba se z hlediska stavebních projektů stala jednou z nejúžasnějších v egyptské historii. Byl to poslední záblesk zlaté éry Egypta. Suzanne Franková je autorkou série knih o Chloe a Cheftuovi, která začíná příběhem Reflections in the Nile, Odrazy v Nilu, z roku 1997. Chloe Kingsleyová je texaská archeoložka, která v Egyptě vstoupí do starodávné komory a náhle je přenesena v čase na dvůr královny Hatshepsut. Další knihy této série se odehrávají v jiných starých civilizacích kolem Středozemního moře. Předcházející povídka ovšem není milostný příběh, ale nefalšovaná historická detektivka, která se odehrává v době Ramese Věčného. Zasuté zločiny. Mike Ashley. Zdá se, že ze všech dávných civilizací nás žádná nefascinuje tolik jako starý Egypt. O tamním každodenním životě toho bylo zaznamenáno tolik, že se nám tehdejší lidé zdají jako jedni z nás, se stejnými problémy a starostmi. A přitom jsou tu stále takové záhady jako pyramidy, Sfinga, Exodus, rány egyptské, a samozřejmě kletba faraonů, takže na Egypťany i dnes pohlížíme s úžasem a fascinování. A navíc ta obrovitá vzdálenost v čase. Předdynastické období začalo před více než 7,5 tisíce lety. Nejstarší známí panovníci vládli asi před 5 tisíci lety a první pyramidy byly postaveny před 4,5 tisíce lety. Egyptská civilizace vzkvétala a upadala, znovu vzkvétala a znovu upadala, ale udržela se bez přerušení 3 000 let, což je 3x tak dlouho, jak existuje anglické království a 15x tolik, co Spojené státy americké. Egyptská civilizace měla své zákony a pravidla, stejně jako ta naše. Pravidla se právě tak snadno porušovala
a jejich dodržování bylo třeba vynucovat. Vůbec nejhorším zločinem bylo vykrádání hrobů, které se považovalo za ještě vážnější než vražda. Krádež nebyla příliš běžná. Mnoho lupičů se v Egyptě nevyskytovalo. Mnohem častější byly daňové úniky a neplacení dluhů, takže je vidět, že některé věci se od těch dob nezměnily. V době Nové říše dohlížela na dodržování zákona skupina žoldnéřů, zvaných jako Medžájové, ale už několik století předtím existovala policie, která střežila doly, lomy a pohřebiště. Tato antologie nás provede dlouhými věky. Obsahuje detektivky z úsvitu civilizace, z doby prvních pyramid, z časů panování všech známých vládců až po Kleopatru. Obsahuje také několik případů z raných dob egyptologie, od napoleonských dob do let těsně před první světovou válkou, které ale rovněž čerpají z magie a záhad starého Egypta. Fascinace starým Egyptem není nový jev. Datuje se přinejmenším do dob starých Řeků, jejichž historik Herodotos popisuje při líčení svých cest mystický Egypt a zároveň vypráví jednu z nejstarších detektivek světa. V moderní době tento zájem znovu propukl v napoleonských časech s rozkvětem archeologie a se vznikem egyptologické vědy. Znovu objevení starého Egypta se rovněž stalo zdrojem inspirace pro literaturu. Například pro dílo Francouze Théophila Guittéra. A mumie a egyptské kletby se brzo staly nedílnou součástí hororů a strašidelných románů. Ovšem skutečnou literární fascinaci odstartoval úspěch knih H. Ridera Haggarda, evokujících záhady dávno ztracených časů. Ačkoliv jsem se setkal i s několika staršími povídkami, odehrávající se ve starém Egyptě, v nich šlo zároveň o záhadu nebo zločin, první skutečnou pravou detektivkou, která je celé zasazena do starého Egypta, je podle mě Dead Comes as the End. Nakonec přijde smrt od Agáty Christie, vydané v roce 1944. Příběh se odehrává kolem roku 2000 před naším letopočtem, ale čte se stejně dobře jako tradiční vražda na venkovském sídle. Christie byla vdaná za archeologa Maxe Malouvena a několikrát ho doprovázela na archeologické expedice na Střední východ. I několik dalších příběhů se odehrává v Egyptě nebo má egyptské téma. Obzvláště The Adventure of the Egyptian Tomb, Dobrodružství v egyptské hrobce z roku 1924 a román Death on the Nile, Smrt na Nilu z roku 1937. I když Agatha Christie umístila celý román do starého Egypta, nevyvolala jim ještě módu takových knih. Vlastně až v současné době zaujetí pro historické detektivky, rozpoutané sérií knih Elizabeth Petersové o bratru Katfelovi, se několik autorů pustilo do série knih odehrávajících se v zemi na Nilu. Patří k nim Linda Robinsonová se svými příběhy z doby Tutanchámonovy. V nichž vystupuje faraonův vyšetřovatel, urozený pan Meren. Lori Henyová a její série s poručíkem Beckem, z medžejské policie za královny Hepšepsut a romány Paula Dohertyho, v nichž vystupuje Amerotký, největší soudce Egypta za vlády faraona Tutmose. Všichni autoři se snažili umístit své vyprávění do skutečné, známé historické doby. To si občas vyžádalo použití speciálních slov a výrazů. Slovo, se kterým se setkáme nejčastěji, je Maat. Maat s velkým M byla bohyně pravdy a spravedlnosti a zosobňovala harmonii vesmíru. Byla to bohyně, v jejímž jméně vládl panovník. Zatímco Maat s malým M symbolizuje pořádek. Protiklad, tedy chaos, představuje Isfet, rovněž symbol hříchu a násilí. A stejně jako dnes, i tehdy ve společnosti soustavně bojovaly síly Maat a Isfet. Egypt byl rozdělen do řady provincií. Později se jim říkalo Nómy, ačkoliv to je řecké slovo a původní egyptský název zní Sepat. Provincií bylo 42 a v každé vládl Nomarcha. Na několik stovek let, od 6. do 12. dynastie, se Nomarchové stali dědičnými vládci
ale nakonec o svou moc přišli. Nejvyšším představitelem zákona byl král, ale skutečná moc byla delegována na vezíra, který měl asi takové pravomoci jako dnešní premiér. Některé soudní spory skutečně řešil vezír, ale pro běžnou praxi mělo každé město svou správu, kenbet. Královský palác, základ vší vlády, se jmenoval per a, neboli velký dům. A později Řekové toto slovo zkomolili na faraon, což je jméno, které dnes všichni spojujeme s králem. Správné egyptské slovo pro krále bylo nisut. Staří Egypťané své zemi samozřejmě nikdy neříkali Egypt. Jejich jméno pro vlast znělo Kemet, tedy černá země, podle bahna, které po ní roznášel Nil při každoročních záplavách. Severní část Egypta kolem řeky Nilu říkáme Dolní Egypt. Tam vládla většina nejstarších králů a byly tu také postaveny hlavní komplexy pyramid v Sakáře, Gíze a Memfidě. Jižní části Egypta se říkalo Horní Egypt. To byl hlavní domov faraonů Střední říše a leží tu Téby, neboli Luxor a údolí králů. Kdybyste pokračovali po Nilu dál na jih, dostali byste se k prvnímu kataraktu u Asuánu, což byla dávná hranice Horního Egypta. Za ní už ležela Núbie, země Kuš, známá také jako Vavat. Jejíž území se přibližně shoduje s dnešním Súdánem.